Ahoj lidi, v tomhle videu vám ukážu, jak si udělat vlastní masku ghosta. Za prvé, potřebujete čistotou čepici. A pravděpodobně černou, protože samozřejmě chcete s tím nějaké další barvy. Potom štětec. Nebo je dávají prostě je ten těch tenčík, ne ty tlustý. Bílou temperu nebo akrylovou barvu. Já jsem použil bílou temperu a nůžky. A první si musíte vybrat vzor, podle kterého budete kreslit. Já jsem se rozhodl, že budu kreslit masku, kterou používám Call of Duty Ghosts Multiplayeru. Je to maska z běratelské edice Call of Duty Ghosts. V kampani viděla nebyla, je to jakoby Big Ghost Team Leader, je to v sekci masky. Tak musel si vybrat na vzor. Potom si napisejte všechno, co jsem vyjmenoval. A budete... Prvně se naznačíte jakoby oči tou barvou, ale jen tam, kde je ta bílá, jakoby ty kraje. Třeba bílá není. To u té mojí masky například, jak tady vidíte, že to je tady. Bílá není. Vy se jakoby naznačíte tady tohle. Potom je asi nejlepší naznačit si tady takhle ten nos. A potom si, protože ty masky ghostů jsou udělané tak, že nejsou ani originále asymetrické, tak to vypadá tak, takže to není zase tak složité. A tady prostě si dokreslíte tady ty. Poté až budou ty nakreslené všechny ty kraje a podobné věci, tak si to musíte vybarvit. Já jsem si potom ještě tady viděl ty zuby, jak má tady tenhle. A poté nůžkama vystřihnete otvory na oči, zhruba v těch místech, jak si myslíte, že to má být. Nezapomeňte udělat dost velký, abyste přes ně viděli, protože když jsou malí, tak vám potom se čnívají a nevypadá to hezky. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!